velký zájem, pro váš velký zájem jsem pozvala do studia po několika měsících opět Martina Foldu. Ahoj Martine, buď u nás vítán. Ahoj a zdravím diváky. Ty jsi lektor, coach, ale hlavně tvé téma, jak vystoupit z těch nepohodlných věcí, mechanismů, vzorců, které nás nějakým způsobem drží v té staré realitě. Tak to téma bylo neuvěřitelně chtěné. Takže já bych s tebou o tom moc ráda pokračovala. Tak já rád bych na to taky navázal. A dneska to pojal vyloženě pod takovým tématem jako doba vědomí. Mm-hmm. A vyloženě i takový podtext té dokonalosti, vlastně do dokonalosti. Protože je důležitý podtrhnout to, že neustále, ať jsme v dualitě nebo nejsme, tak furt se vlastně pohybujeme na vibraci dokonalosti. Protože i při té diagnostice je fascinující, což my i takhle ze zpětné vazby od klientů, ale i při samotné práci došlo, že i to, jak diagnostiku, to, co nám vlastně ta negativní energie zatěžuje nebo zneužívá i v našem životě, tak je vlastně dokonalé, protože v podstatě lidi sami řekli, no ale to je naprosto dokonalý, to, co mi tady říkáte, aniž bych já vám to vlastně jakoby řekla, tak to přesně se v té dokonalosti mě odehrávalo, samozřejmě z té negativní, jakoby řeknu, formě. Takže je tam opravdu to, že ta práce moje spočívá v tom, že my zkoumáme dokonalost duality a přetváříme to k dokonalosti jedné energie. Té podporující, jako kdyby té pozitivní. Jo? Ať to nazývá někdo jakoby světlem, čímkoliv. Jo? Nechci tady vnitřní střed. Přesně taky, ale tam je hlavně jakoby stěžejní ta energie taková, protože jako kdybych to přirovnal k autu, každý auto má nějaký palivo. Jede jako na benzín nebo naftu, jo? A nechci tady říkat, že nafta by byla třeba negativní, nebo určovat jako tohle, jo? To je jedno. Ale my si musíme uvědomit, že jsme my, jako kdyby řeknu to tělo, a je náš život, a já vlastně jako zkoumám to, co probíhá vlastně mezi náma. Jaký je to vlastně palivo, protože to palivo nám určuje, jakým způsobem my v životě jedeme. Takže když vlastně si, a tam se to krásně odráží vlastně i v běžnosti života, když si jdeme třeba příkladem koupit to auto, tak taky vlastně, jako kdyby řeknu, musím, když odtamtud odjíždím, musím v podstatě vědět, na čem jedu. Nemůžu do toho nalejt cokoliv. Mm-hmm, protože od toho se pak odvíjí to, nebo takhle, můžu tam přesně nalejt cokoliv, no ale taky od té benzínky odjedu 10 metrů a zastavím. A tohle se přesně děje v našem životě. Proto, i když my vždycky říkám i příkladem, jsme všichni ze stejného listového těsta, máme stejný vlastně jako orgány, stejný počet, jo, v podstatě na stejném principu, ale každý to prožíváme jinak, protože tam je jedinečnost právě těch inkarnačních záznamů, který jakoby zkoumám. Proto vlastně dokážu vydiagnostikovat toho člověka, nebo i pro rodiče dítě, co rád jakoby dělám, že vlastně už třeba od týdne narození, tam vidím vlastně, jako kdyby řeknu, co to dítě má jako dominantní stránku, ty rodiče tomu dítěti vlastně porozumí a můžou to dítě vlastně jako v tom podporovat. Jo, což je neskutečný, protože tím se nám automaticky samozřejmě vyzdvihne i vztah s tím dítětem, že tomu dítěti rozumíme, to dítě cítí, že rozumíme jemu a dáme příležitost vlastně tomu dítěti prožívat ten život jinak. A už když takhle na začátku vyzdvihnu tu nejstěžejnější myšlenku vlastně jako vůbec toho vývoje mé práce, na co jsem přišel, že není náhoda, po čem nám ta negativní energie jde nebo co nám zneužívá. Jo, já celou dobu, nebo nechci říct celou dobu, ale několik let jsem to bral jako něco takového nějakého záškodníka, který nám prostě hodí větev pod nohy, aby jsme zakopli, odřeli se, byli naštvaný, měli zkažený den, jo, a takovýhle. Ale i ta negativní energie je v podstatě naprosto dokonalá symbioza vlastně nějaký energie, která je nastavená na to, aby nás jako tlumila. Aby nám zatěžovala vlastně, jako tam je cíl u každého, vlastně radost a štěstí v životě. Mm-hmm. Takže ona tam je paradox toho, že třeba jak se často prezentuje, což zase z určitého pohledu chápu, že jak se říká, když v něčem cítíš jako, že to na tebe jde, nevěnuj tomu pozornost, nedávej tomu energii.
Jenže my za touhletou prací si musíme pak z tohoto úhlu pohledu uvědomit, že ty, když se pak jakoby vyhneš tomu tématu, jo, třeba když bych řekl, kdyby člověk měl zatíženou seberealizaci, takovou tu akceschopnost, to prosazení se v tom životě, že vždycky zkusí třeba nějaký podnik rozjet, a když už, jako kdyby nejde mu to, jo, ať bojuje vlastně s úřadama, s místem, s konkurencí, jo, s lidma, že třeba chce otevřít, prohodí mu dlažební kosku vlastně jakoby výlohou, aby se mu vlastně nedařilo, to je přesně i od toho nastavení, jo, že tam může mít traumata, což se takhle stává, že jako kdyby mu ten život a ten člověk vlastně vnitřně rezonuje, že mu život vlastně nepřeje, aby vlastně podnikal. Jo, a někdo jako z klasický práce mu řekne, hele, tak na to netlač, tak podnikat nemáš. Tady tě ten život ukazuje, že vlastně, abys tam třeba nepodporoval ego, jo, že chceš něco dokázat, že chceš podnikat, vydělávat, aniž bys musel pracovat a takhle. Takže ten člověk si řekne logicky, hele, asi je to pravda, protože ať jsem zkusil třeba rozjet 3 podniky v různých i třeba místech, tak vždycky to končilo jakoby stejně. Takže zabřezne vlastně do toho, že se nechá zaměstnat a vlastně přežívá vlastně v tom životě. Jo, to znamená, začne se vyhejbat tomu tématu, protože kdykoliv vnitřně by cítil jako impuls, že chci něco udělat, tak vlastně by si uvědomil a dávat tomu energii nebudu, ať se mi nic neděje. Takže ono se mu opravdu přestanou dít ty věci, ale my si musíme uvědomit, že ta negativní energie právě cíleně ví, že on by byl šťastný a že má potenciál v tom, aby tady udělal třeba řetězec kaváren, který by byly příjemný, kde by lidi se mohli scházet, mohli by si užívat tu radost toho života a takhle. Takže mu to vlastně znepříjemní, aby on to nerealizoval. A to je vlastně, tam jde o podtext toho, že my vlastně pak nás drží i on, když se ale nechá zaměstnat v té práci, tak stejně není šťastný, protože tam má potenciál té seberealizace. To znamená, ten člověk se potřebuje realizovat. Jo? Ale, takže začne vlastně z extrému tam toho, kde ho to vlastně zneužívá, ho to plivne do extrému jiného, kde vlastně zůstane jako čekatel v životě, že vlastně čeká jenom na smrt. Snaží se tvářit a snaží se žít jako radostně, ale on vlastně třeba žije jenom spokojeně. Ale to je málo. A tam je cíl k tomu, tam je podtext toho, že ta negativní energie nám zatěžuje tuto dimenzi v tomto životě skrze naše jakoby tělo, běžné jako život, aby my jsme se nerozzářili a tím vlastně, protože jak my začneme svítit, tak tím vlastně dáváme tu energii do jiný dimenze, kde vnímám, je to hodně jako jednoduše řečeno, tak v té jiné dimenzi vlastně ta pozitivní energie, jako kdyby řeknu, bojuje, soupeří s tou negativní energií. Proto cílem i té pozitivní energie je, aby my jsme byli šťastní. Ale my v naší dimenzi nesmíme bojovat s tím životem a sami se sebou. Musíme být, protože my v základu jsme vlastně dítětem života, my se přesně jako dítě máme radovat. To je jako v běžnosti jakoby rodiny. Jo? Otec může symbolicky jako kdyby bojovat v té práci, aby vydělal a uživil jakoby rodinu, aby přišel a vlastně netahá to jakoby domů. To dítě vlastně ideálně nesmí cítit jakoby ten boj, že otec jakoby denně bojuje v té práci, aby to dítě bylo vlastně šťastný a radovalo se. Ale tam je kouzlo toho, že vlastně ten otec třeba i unavený přijde domů a najednou jako dítě obejme, táti, začne mu dávat pusinku, jo, pusinky a prostě je to v té čisté lásce a radosti toho štěstí toho dítěte, tak ten otec najednou během vteřiny už zapomněl, co všechno prožíval v té práci. A má zase sílu na to a chuť jít znova do té práce a pro tu rodinu to vlastně jakoby pro to dítě to takhle dělat. Takže tady je to krásně, bych vnímal jako v tom, jak je to odrazem i po té energetické stránce. Proto ta negativní energie se nás snaží jako stlumit, protože ona tě načte, jaký jsou tvý vlastně schopnosti, s čím jsi se inkarnovala a přesně tam jde po těch tématech. Proto jsem zjistil, že když tomu člověku při těch terapiích vlastně diagnostikuju ty věci, které má zatížený, tak my naopak nesmíme to obejít, jo, a nesmíme právě jít způsobem jako nedávej tomu energii, vyhni se tomu, jo, a tím tě vlastně jakoby, tím se ti to zharmonizuje, nezharmonizuje se nic. My naopak musíme do těch témat vypnout se přesně jakoby z té duality a vlastně překročit to a najednou ty bloky, nebo to, co nás vlastně trápilo, co byly naše slabiny toho života, tak najednou krásně vychází v naší dominanci a sílu vlastně našeho života.
Víme tomu, že třeba ten člověk, který mu tam hodili hned tu dlažební kostku, měl dluhy z minulosti, že třeba byl dříve nějaký dobrý kupec, dejme tomu podnikatel, dříve se tomu říkalo jinak, a nějakým způsobem se pronevěřil ty své schopnosti. Takže teď ho čekají velké překážky, aby se očistil z těch svých nehezkých činů, dejme tomu. A teď je otázka, a proto někteří podnikatelé začnou dobře a ještě líp se jim daří, ty překážky překonávají daleko snadněji, protože tam nemají bloky. Určitě, tam jako takhle funguje to, dává to jako tu logiku, ale zase, když to vemu z té pozice té duality, tím proto by se mu to jako kdyby můžeme nazvat jako karmicky vracelo, což za mě karmicky, karma je vytvářená čistě tou negativní energií. Protože zase z toho božství, jako když bych řekl z té pozitivní energie, by nám ta energie nechtěla vlastně nic vracet. Aby jsme, ale spíš by nás podpořila, aby jsme to tak nedělali. Chce nám ukázat tu jinou jakoby cestu. Ale tím, že my vlastně z života do života jdeme vlastně furt v té dualitě. Tady právě se kolikrát jako traduje, že přichází nový vědomí a tak, ale vlastně nepřichází. My to začneme dělat jinak, ale furt v té dualitě. Jo, my opravdu tam vnímám, že to, aby se opravdu aktivovalo nové vědomí, toho vesmíru celkově, nebo takhle, toho vesmíru samozřejmě je, ale aby my jsme to mohli aplikovat opravdu čistě ve svém životě, tak se musíme vymanit z té duality, protože v ten okamžik se nám otevírá úplně jiný obzor života, jiný, dá se říct, úhel, protože my věci třeba děláme, dá se říct, potenciálně stejně, ale úplně to prožíváme jinak. Je to úplně o něčem jiným. Ono se to vždycky, říkám, hůř popisuje, to stojí za toto jakoby zažít, jo? Ty jsi řekl jednu zajímavou věc, že vlastně my se musíme vymanit z té duality. A mluvil jsi o negativní energii, která se nás drží tam, kde my máme nějaké díry, kde my máme sami negativní energie. Ta negativní energie se nás neudrží v prostoru, kde máme vlastně průchozí volný, dejme tomu, že tam máme světlo, že máme tu část sebe vyřešenou. Ona se nás drží jenom tam, co nemáme vyřešený. To je zákon prostě. Já to mám vyzkoušený ze života, že vlastně narážím tam, kde já něco nemám zpracovaného. Akce, reakce, příčina, následek. Čili ona se mě drží tam, kde já nemám něco zpracovat. A zkouší mě z toho svým způsobem. Jo, ale kde to mám zpracovaný, tam se to nechytí, ani se to neudrží. Ani, proč by mě to zkoušelo, když už tam není za co chytnout. Ale já jsem se tě chtěla zeptat jednu věc. Teď zůstane u toho muže, u toho případu, který teda zkouší podnikat, naráží na sebe, má tam nějaký bloky z minulosti, který musí rozklíčovat. Jako co je v něm špatně, že se mu nedaří, dejme tomu, pak zjistí, že se ho teda drží nějaká ta negativní energie, ho nějakým způsobem hází nazpátek, a teď se dívá na kolegu, ten je taky podnikatel, tomu se daří, je úspěšný a říká si, kde máš ty tu negativní energii, jak to, že tebe ta negativní energie nehází nazpátek a mě jo. A on říká, hele, já tam totiž nemám žádný dluhy, ona se mě nemá za co chytnout, ale chytá se mě doma třeba ve vztazích. Já mám manželku a tam máme velký problémy, tam já mám zase velký renunc, nevyřešený bloky a tam já si to užívám. Mně se nedaří doma. A on říká, a mně se zase daří doma. To zase mám vyřešený já. Čili... Ale teďka si to řekla krásně. No. Protože tady je vidět, že jako když by v tomhletom názoru, jak jsi to řekla, tak je tam vlastně vidět jakoby to přesvědčení o té dualitě. Že tam, realita, že jo? No pozor, ale to je právě, to je realita a mluvíš správně, ale z pohledu vlastně té duality. No jasně, že jo. Protože vlastně, jo, to je jako kdyby řeknu, já, když jsem měl přesvědčení, že když mám štěstí v lásce, tak musím mít smůlu ve víře. Ale to není přesvědčení, to je jenom realita. On prostě ty vztahy nemá vyřešený, on ty vztahy nezvládá. Ale ta realita je tvořená z té duality, proto to tak funguje. Jasně, že? Ale v okamžiku, kdy seš v té podpoře jenom pozitivní energie, tak se ti vlastně má potenciálně dařit ve všech oblastech. Necítíš a zkoušel tam... to u člověka, který má silný bloky ve vztazích, že se mu daří určitě ve vztazích? Určitě. Teď jenom na bázi jakoby svýho života. To je velký života. Výkon potom pro toho člověka, jo, aby protože, se mu dařilo. No určitě, ale tam to je fakt jako kdyby vidět, protože i tyhle ty bloky pak vychází vlastně i vyloženě, co zkoumám jako životní výzvy. Protože rozumím. Tam můžeš mít vyloženě zatížený třeba peníze, jo, nebo jo, to znamená, třeba někdo má i, když bych řekl příklad v tom podnikání, třeba má krásně ukotvený v materiálním životě podnikání, ale má zatížený peníze.
Přesně. A teďka je to úžasný v tom, jak to úplně v té dokonalosti ano. přesně v tom životě funguje. Že on něco zrealizuje, všichni nadšený z toho podniku, daří se, objednávky, všechno. A jeho po 5 letech okrade vlastně společník o peníze, což byl jeho třeba od dětství vlastně jeho kamarád. A najednou mu vytunuluje vlastně firmu a řekne, já nevím, proč se to stalo. Ale jako kdyby řeknu, stalo se to tím způsobem, protože tam nešlo o to podnikání jako takový, ale o peníze. Jo, tam je dokonalý, že vlastně já miluji vlastně zkoumat vyloženě ten detail a pak když to popíšu tomu člověku, tak on řekne, ale tak se to stalo. Já v podstatě nemám problémy s podnikáním, ale já projedu vždycky to, že přijdu pak o ty peníze. Jo? Někdo to tam má i třeba v tom, že vlastně nemá to doukotvený, jako kdyby řeknu, nedosedne to do té hmoty. Ano, ano. Tam je několik jakoby variant. Určitě. A tam je i to, že když vlastně ten člověk má ten potenciál, ale není to jakoby dosednutý do té hmoty, tak ten člověk má úžasný nápady, myšlenky, všechno, ale sám to nedokáže zrealizovat. Buď to má úplně odpojený, že on vlastně pak někomu řekne, před někým řekne tu myšlenku, ten se toho chytne, zrealizuje to, těží z toho vlastně, dá se říct, pak celý život. A tenhle ten člověk se pak, jako když bych řekl, na konci života za sebe ohlídne, vlastně nikdy nedělal nic, ale ty jeho známí mají všechny podniky, které on vymyslel, ale on z toho vlastně nemá nic. Pak jsou lidi, že vlastně jako kdyby špičkou nohy se dotýkají, ale nedosedne to. To znamená furt, jako kdyby musí to protlačit. Ty lidi vyloženě, jako jak se říká lidově, jako potí krev, dávají do toho víc energie, úsilí, času, snahy, protože to musí jakoby protlačit, lehce to nejde. A někdo, prosím tě, tak to dělej to z lehkosti, ale on, když to udělá v lehkosti, to nepůjde prostě, protože jak má v sobě ten blok, tak on vlastně rezonuje v pravdě tím, že já to musím vydřít, jo, aby to jako fungovalo. Jde to těžším jakoby způsobem. Pak jsou i varianty, což je úplně fascinující, rád to přiřazuju vlastně i k technologii, že vlastně ta negativní energie, když si představím jako, že ta duše se propojuje s embryem, nahrává tam vlastně jakoby to nastavení, jako kdyby to, jak ten život má vypadat, tak ta negativní energie do toho nastavení jako vlítne a vyruší nějaký určitý nastavení. Jo, a to jsem třeba naposledy měl i třeba klientku, která to měla takhle totálně vlastně v partnerství a měla celou symboliku jakoby pohlavního systému, endokrinního systému, vztahy, měla úplně vyresetovaný, jako kdyby v ní ten záznam nebyl. A ona sama řekla, a když jsem se jí zeptal, říkám, když se zeptám blbě, máte problémy ve vztazích? A ona řekla, no tak vztahy to je téma, který já vůbec neznám. Jo, říká, za celý život já neměla, nedá se tomu říct vlastně vztah. Jo, co se týká sexu, vlastně necítím vůbec nic, jako mě to nic nedává, takže to ani jako nepotřebuju, nevyhledávám to. Jo, tím tématem je vlastně nepolíbená. A říkal, já to nechápu. Chodím na ženský kruhy, chodím tamhle, kecám s holkama, jo, je mi úplně blbý o tom tématu mluvit, protože mi říkají, ať smějou se mi, ať jdu dělat jeptišku, že na to se hodím nejlíp. Jo, a v podstatě říká, ale nejhorší je, že si doma řeknu, teď ale oni mají pravdu. Jo? A nikdo jí vlastně nebyl schopný jakoby pomoct. Jo? Kdokoliv jí řekne, podporuj si cokoliv, jakoby jsem žena, jo? Cokoliv, tak tomuhle člověku je to vlastně všechno úplně, ta práce je k ničemu. Ona se neposune, protože, a je to fascinující, že i když, což jsem si zvědomil tohle, když jsem si něco nahrával do mobilu nebo do počítače, a teďka z ničeho nic, stačí zlomek vteřiny, zahapruje internet, jako Wi-Fi síť. Jo, že třeba v ten okamžik bylo nějak přetížený nebo něco se stalo, jako zahapruje to a vlastně přeruší to tu instalaci. Takže my to vidíme vlastně na tom monitoru, že se to furt točí, tak říkám, tak čekáme, čekáme. Jenže čekáš 20 minut a víš z praxe, že 20 minut žádná instalace dlouho neprobíhá. Že? Takže to natvrdo vypneš, zapneš počítač znova, dáš to stáhnout znova a najednou třeba za 15 vteřin je to nainstalovaný. Ale než uděláš tu druhou instalaci, tak je fascinující, což se mi krásně okamžitě odrazilo právě do té i duchovní jakoby roviny, že i když ta instalace neproběhla, ty se koukneš na tu plochu toho monitoru, ale ten zástupce té aplikace tam je. To znamená, ono na oko to vypadá, že vlastně je to nastavený. To znamená, když řeknu, jakoby řeknu blbě, když by se člověk kouknul mezi nohy té ženy, no tak vidí, že tam jako kdyby potenciál k tomu sexu je. Že ten prostor tam na to je. Jo. Takže to může probíhat vlastně jako, řeknu, demo verze, že to máme vlastně jako omezený, nedokážeme to plnohodnotně využít. A konkrétně tady v tom, že vlastně tam neproběhne ta instalace, ale je to tam. Jo. To znamená, že kterýkoliv člověk je potenciálně stavěný vlastně do páru. Je to prostě přirozený, aby lidi byli vlastně v páru.
Ale vlastně tenhle ten člověk, jako kdyby tím nastavením, je vyplivnutý úplně jakoby mimo. A ten člověk sám, konkrétně i třeba tato klientka sama řekla, že ale mě furt tam pocitově jde, že vlastně já jsem opravdu jako mimo, jako kdybych nebyla stavěná vůbec na vztahy. A když jsem jí to vlastně touhletou formou vysvětlil, tak řekla, ale to je ono, co vlastně prožívám furt, každému to říkám, jenže každý, jak k tomu přistupuje, jako z jiného úhlu pohledu, jo? Že řeknou ženská, jo, někdo jí i říkal, ty prostě potřebuješ vztah, neřeš nic, užívej si sex, ono to přijde. Jenže i když to zkoušela, tak to stejně nepřicházelo. A tady je fascinující to, že vlastně člověk, protože když bychom řekli formou každý, protože někdo řekl, hele, musíš si to zpracovat i třeba sama, taky prošla tou formou třeba té práce, kde musíš na to přijít sama, musíš si to sama zpracovat. Ale v tomhletom konkrétním nastavení, kde ty my to máme vlastně vyrušený, no, tak vlastně ten člověk to nikdy za ten život nespracuje sám jako. A tam je vlastně, tam je symbolika totiž té jednoty. Protože i já jsem součástí vlastně její jednoty, jejího života. Rozumím. Proto ona by měla využít jako pomoc v tom, co nedokáže zpracovat jako sama, ať mě nebo kohokoliv jinýho. A tady je fascinující, že na tom nemáš vlastně co čistit, protože ona třeba hledala už roky vlastně jako tematicky i skrz ezoteriku vlastně odpověď, proč to tak je. Ale tam bylo fascinující pro ní, že nikdo, každý jí řekl, že tam problém není. Že má nějaký vnitřně strach, ale tam je fascinující, že ty terapeuti jí to řekli v podstatě jako správně. Nic tam nemáš. Protože oni tam nenačetli žádnou zátěž, protože ta aplikace té ženy tam ani nebyla. Takže tady je fascinující, že mě skrz tohle nastavení a pak skrz to propojení jakoby toho jádra vědomí života, do kterého, jako když bych řekl, jsem napojený, tak mě vlastně ukázalo, jak tomu člověku tu aplikaci tam nahrát. Takže já vlastně, jako kdyby řeknu, tam nahraju tu aplikaci ženy, endokrinního systému, energie sexu, tohodle toho, jako kdyby doplním to nastavení a najednou ta žena cítí, jak se sepne a úplně jinak. Najednou cítí se úplně vnitřně jinak, začne to prožívat jinak. Dá se říct, že bez toho, aniž by se jí ta aplikace tam nahrála, by vlastně v tom jela celý život a možná i další jako inkarnace, že jo? Což je tohle to neskutečně fascinující, že my pak pracujeme na něčem x let, vlastně ono to dává logiku z určitýho pohledu, z té duality, že zpracuj si to. Jo, tak ten člověk to veme a řekne si třeba, dobře, tak je asi smyslem mého života, abych si v tomto životě zpracovala vlastně tu pozici ženy. Ale teďka je fascinující, že když já to vlastně jakoby nahraju a pak na konci třeba druhého sezení lidem dělám takový manuál života, kde jim vypíšu, jaký mají dominantní stránky, tak v podstatě se ve finále zjistí, že ta žena má dominantní pozici vlastně jako v té ženě nebo v té matce. To znamená, třeba vyjde z toho, že by byla ideální třeba do školky, jakoby práce jakoby s těma dětma a takhle. A ona sama řekne, já ve školce dělám, ale já přijdu domů zničená. Jo. Přitom, a je to právě skrz to, protože ona nedokáže vlastně tu lásku těch dětí přijmout. Hmm. Ať skrz tu štítnou žlázu, i skrz ten pohlavní systém jako matka, jo, a takovýhle. Takže ona vlastně do toho energii dává, aby ty děti hlídala, ale vlastně jí to bere. Takže ona vlastně si musí po pár letech v té pozici nebo v té práci vlastně to korigovat, že už těm dětem nedává tolik. Protože řekne, protože to vnímám, že to je na úkor mýho zdraví. Tam je záměr toho, aby přesně, jako kdyby řeknu ta negativní energie, protože ta žena měla třeba potenciál i předávání vlastně jakoby naděje. To znamená, když to vemu z toho pohledu běžného člověka, tak opravdu, když to pozoruju, i moje manželka chvíli pracovala ve školce, tak opravdu školka, nebo i škola, ale ta školka hodně, je vlastně, dá se říct, poslední záchytné místo pro dítě, aby to dítě nestratilo naději v radost ze života. Protože ty rodiče jsou tak třeba unavený životem, jedou si ve svých programech a takhle, přenáší tu zlobu, ten hněv na ty děti jako doma a to dítě i třeba skrz svý nastavení, skrz ty návyky rodiny, spadává do toho, že se vlastně netěší ze života, že vlastně od toho života přestává cokoliv hezkýho čekat. A opravdu vlastně, jako kdyby řeknu, tam by teoreticky každá učitelka, zejména v té mateřské školce, měla být vlastně v dominanci matky. Protože ona může dát tomu dítěti naději, že vlastně ať se vymaní z toho, jak to žije rodina a aby to dítě si přijalo naději, že ono může žít jinak.
Jo, aby nestrácelo víru vlastně jakoby v tu radost. Ale je jasný, že pokud ty lidi jsou i v té školce unavený, vyčerpaný, tak do té práce nemohou, jo, i když by se snažili, nemohou dávat to, co vlastně vnitřně mají. Proto konkrétně tady u té ženy ta negativní energie jí šla potom a pojistila si to vlastně tím, že jí úplně v tom vypla. Jo, protože tím, že jí vypla vlastně v pozici ženy, v pozici matky i skrz pohlavní systém, takže ona vlastně neměla ani partnera, dá se říct, že ona vlastně byla totálně rozbitá vlastně v pozici rodiny. Ona nevěděla, co je to vlastně rodina. Proto dá se říct, nemohla ty děti navést jakoby do rodiny. Ta rodina je třeba fascinující, to je jedno z hlavních i témat, co se otevřelo, když bych řekl, mám připravený i pro vás jako pro posluchače nějaký témata, který vnímám, který se letos jakoby otevřely a jedna z nich je vlastně pozice rodiny života, kterou mám dominantní i já. To je vlastně vyšší pozice jednoty. My všichni jsme v základu propojení v jednotě a ta rodina života je vlastně vyšší pozice této jednoty. Projevuje se tak, že i třeba já mám jakoby tu pozici a potřebuji tak prožívat. To znamená, tam je krásný to, že vlastně jsem si zvědomil, že v tom už jedu nějakou dobu, ale neuvědomil jsem si, a to je přesně ta doba vědomí. Protože v okamžiku, kdy jsem si to uvědomil a řekl jsem si, aha, tak tohle je zatím, tak o to efektivněji to dokážu vlastně v životě využít. A uvědomil jsem si, že vlastně ty klienti, který ke mně přichází, nebo s kým se jakoby stýkám, tak vlastně neberu jako cizí lidi, jako klienta. Ale já je potřebuji brát jako bližším způsobem. Jo, to znamená i tebe vlastně vnitřně mám rád jako svoji matku, energeticky. Jo, to znamená, jako kdyby je tam ta sympatie. Neberu tě jako cizího člověka, ale jako vlastně matku. Je tam láska k matce. Jo, a vlastně aniž by ty si třeba věděla vědomě, tak mi vlastně dáváš vlastně lásku jako synovi. Jo, takže i ten čas, který já strávím tady s tebou, tak mě vlastně vyplní láskou vlastně jakoby od matky, kterou jsem třeba jako necítil v dětství. Jo, takže mi to krásně a tam je úžasný to, že vlastně i pak, když pracuji celý den, vlastně, jak se symbolicky říká, od nevidím do nevidím, tak vlastně já nejsem pracovně unavený. Já jsem příjemně unavený jako z návštěvy, protože mně přijde jednu hodinu třeba brácha, potom mi přijde ségra, potom mi přijde matka, potom mi přijde třeba bratranec. Jo, tam je i taková sympatie, jako nacítit si třeba toho člověka, jakou pozici by mi vlastně jako vyplnil. Může mi vyplnit i třeba žena pozici jakoby partnerky. Jo, to znamená, že opravdu, kdybych byl jako řeknu sám, tak by mě vlastně bylo sympatický třeba, nebo uměl bych si představit tu ženu jako partnerku. Mm-hmm. Jo? To znamená, tam si krásně a potřebuji to mít v tomhletom nastavení. A v okamžiku, kdy jsem si to zvědomil, že a hraju si v té sympatii jakoby s tím, tak vlastně jako řeknu, tak mě to vlastně nabíjí a já vůbec nevnímám, že vlastně pracuju. Ale takhle to nemá každej. Jo, někdo má v nastavení jenom základ té jednoty. To znamená, že pak ten člověk, jako kdyby řeknu, má rád nebo nepotřebuje ten blížší jako energetický kontakt, ale držel by si tě tam jako prostě cizího člověka, že když jenom něco jako klientka, jo, já nevím, si vybrat dlažbu do kuchyně, jo, nebo tohle, a bere to prostě, má to takhle, jo. Ale jsou lidi, kteří třeba přesně mají kuchyňový studio, a kterým záleží jako na tom, dají do toho jakoby víc, jo. Mm-hmm. Proto i pak se to stává, že přesně tenhle ten člověk pak nějakým známým, který taky třeba budou dělat koupelnu a řeknou, hala, jdi tam, jo, protože tam to bylo úžasný ten přístup, protože přesně tenhle ten člověk potřebuje ten blížší kontakt. To znamená, jemu je jedno, jo, že řeknu, ty bys tam přišla a řekla si, já jsem si na internetu vybrala tenhle ten vzor. A tenhle ten člověk třeba z té základní jednoty, ale tím neříkám, že to je špatně, jo. Tak ten vlastně řekne, jo, tak tohle a rovnou si veme metry a objedná vlastně to, co ty potřebuješ. Ale ty sama, tím, že máš vlastně dominantní taky tu pozici rodiny života, proto tě líp přitáhne tenhle ten člověk, který to má taky, protože ten řekne třeba ano, super, ty třeba ukážeš fotky prostorově, jak to je, a on řekne ano, vybrala jste si jako hezky, ale dovolím si vám nabídnout, přišlo nám něco, co my tam nemáme a to si myslím, že pro vás bude top, že to bude přesně, co hledáte. Protože jsme frekvenčně v té vyšší pozici, vlastně stejně dokážeme si, jako když bych řekl, nevědomě líp číst myšlenky, to, co potřebujeme. A on ti vlastně ukáže vzor a ty řekneš, to je ono. To je přesně ono. Hmm.
Jo, a to je krásná ta synchronicita. Jo, ta symbioza těch lidí. Přesně toho, že takhle, když jako nastavený jsem a jsem v té podpoře té pozitivní energie, která mě přesně spáruje a navede mě jako k tomuhle člověku, jo, že třeba mohl jsem to řešit jinde, ale tam se mi jako nechtělo, jo, já to hodně cítím potom, že se mi nechce, jsem z toho jako unavený, kdybych to šel řešit. Nesmím to jít řešit z toho, že musím, ale dám tomu jakoby čas a najednou to proběhne úplně fascinujícím způsobem i na místě, kde jsem to třeba nečekal a najednou je to přesně ono. Jo? A to je krása, nechat se unášet tímhletím, ale říkám, což furt jako vyzdvihuju, tohle v té dualitě neproběhne. Neproběhne. Jo? My musíme opravdu být v té jedné energii, což zdůrazňuji zase i skrz tu dualitu, že ta dualita v tom vesmíru je, ale ne v našem životě. Jo? My se musíme pohybovat a být vyživováni pouze jednou energií, jako jedným palivem, nesmí do nás jít dvě paliva, protože tím my jsme rozhozený, protože vlastně nevíme, na kterým principu my máme vlastně jet a to nám podporuje vlastně jako chaos. Což to palivo té negativní energie přesně chce, aby jsme byli nerozhodní, aby jsme nevěděli a vlastně necítili pak ten potenciál a to je ono. Ono nás to dokáže, vlastně dá se říct, zmanipulovat k tomu, že my cítíme to, že to je ono, ale jdeme úplně opačným jako způsobem. Jo? Takže tohleto miluji jako hledat to a říkám z praxe, vždycky co těm lidem říkám, co tam má jako v té zátěži, tak najednou se to otáčí vlastně v průběhu té práce jako jejich dominantní stránky, protože my si musíme uvědomit, že není náhoda, proč nám ta negativní energie jde zrovna po těchto věcech? Protože u každého jde po něčem jiným. Jo, to je tak jako... je otázka. Kdo tam tu negativní energii pustí? Kdo otevře tu nádrž, aby ta negativní energie, aby to nesprávné palivo tam vůbec mohlo vstoupit? Kdo dovolí natankovat? Tohle úplně přesně neřeknu, protože dá se říct, nebyl v podstatě jako prostor, nebo cítím, že nebyl ten správný okamžik do toho jakoby vstoupit, kde to opravdu začíná. Začíná to někde, jako když bych řekl nahoře, v průběhu jakoby té inkarnace. Něco přesně se tam tak? Fakt jako děje a my, jako kdy, dá se říct, takhle zahulákaný v tom, už jdeme sem. Proto je pro nás těžší se vymanit a my právě, jako i skrze ezoteriku, snažíme se na tom pracovat. Což je taky důležitý v tomto roce se vymanit z té práce. To opravdu vnímám a zase je to podtext i té negativní energie, která nám jako kdyby našeptává. Zpracuj si to, pracuj na tom, jo, jdeš správně, furt na tom pracuj dál, nepouštěj to. Ale i tyhle, což z určitýho pohledu by člověk řekl, to je správný pozitivní hlas vnitřní. Jenže to tak být nemusí. Protože aniž by si ty lidi to uvědomili, tak přesně to je takovej nejčastější, když bych řekl, schéma, který nás zatěžuje. Že ty tím, jak furt na tom pracuješ, tak si ani neuvědomíš, že jsi se vlastně vyhodila z pozice ženy a matky. Protože ty vlastně, jak furt jedeš, pracuj na tom a to, ta práce ti může tematicky jít do všech oblastí života. To znamená, v práci jedeš, pracuješ, přijdeš domů, vaříš, všechno děláš, jakoby pracuješ, jako kdyby seš tam vlastně jako kuchařka, pokojská, uklízečka. Prostě jedeš v těchto těch schématech, jo, ale jako kdyby řeknu, ta negativní energie nás vlastně zláká jakoby tímhletím, aby my jsme měli radost a přesně jedeme v tom, že musím dokázat i třeba tomu okolí, že to zvládnu sama, takže nás vyhodí i vlastně z přirozenosti jednoty. A ty si ani nevšimneš, že vlastně si ztratila vlastně tu přirozenost být ženou. Takže tady je krása jakoby toho, že vlastně já tomu člověku pomůžu se vlastně vrátit jako kdyby do té pozice a užívat si právě ten půvab a sympatii toho pohlaví, v kterém jsme. Že to pak protože u někoho to vypadá, nebo je to razantní, že člověk se podívá na ženu a vidí spíš jak kus chlapa. Jo, protože se s tím jakoby nepáře, uhni, jo, a zvedne pytel cementu, jo, a jede prostě furt, ale má tam ten mužský, jako někdo by řekl, princip nebo tu mužskou energii, jo, protože tam má ještě k tomu třeba nastavení to zneužití sebe i jako ženy. Jo? Takže vlastně ona vlastně cítí, rezonuje s ní, že proto má tu sílu jako všechno rvát na sílu, všechno jakoby tahat, protože v tom cítí pravdu, ale neuvědomuje si, že to je vlastně zátěž, že naopak ta žena, zase není tam náhoda, že jí to takhle jakoby zatěžuje, aby právě ona nepoznala jakoby ten půvab a sympatii užít si to jako žena. Jo, protože i tímhletím jste pak vlastně jako rozhozený, kor ženy jste jakoby fyzicky i citlivější, máte i víc jako změn jakoby v průběhu jakoby života,
hormonálně, jo, než my jako muži. Tam vždycky říkám ze srandy, my kolikrát vlastně jdeme do puberty, že jo, z toho chlapce do muže jdeme do puberty a v pubertě umíráme. Jo, vy tam těch přechodů máte víc. Ale proto jsme tak rozhozený, i fyzicky. Protože nám to vlastně jako chybí, jako kdyby ta i vnitřní síla, a přesně proto my pak vyčerpáním padáme do apatie, jakoby toho života stagnace, že už jsme vlastně unavený, už se nám nic nechce, takže někoho to položí vlastně i, že mu chybí ten náboj, ta chuť jakoby do života. Což je i další téma, což souvisí se sexuální energií. Mhm. To je zhruba měsíc a půl, co se to otevřelo. A je to fascinující, co si možná neuvědomujeme, nebo já jsem si to určitě neuvědomoval, že sexuální energie, jaký tam má vlastně nekonečný potenciál vlastně té různorodosti. Protože u lidí, kteří mají přirozený právě ten náboj, tu akceschopnost, tu seberealizaci, tak zase, jak učebnicový příklad, mají vyplou sexuální energii. A tam je fascinující, že ta sexuální energie, tam to je energie toho živlu, toho vnitřního ohně, který nám dává sílu vlastně k té seberealizaci. Ale lidi, jak to mají vlastně od té negativní energie vyplý, aby ji nedokázali využít, tak je to vlastně k tomu, aby oni ne, vlastně přirozeně tam nebyl ten, ta síla toho ohně a ta radost té seberealizace, aby zase tu realizaci spíš tahali z toho, že musím, z takového sebebičování, abych z toho mohl něco těžit, tak vlastně musím jít na tu sílu a nevyužiju to, co by v tom těle mělo být přirozeně daný. Jo? Protože zase jsou lidi, kteří to tak přirozeně mají a kteří to tak nemají. Jo, a což je jakoby v pořádku. Proto lidi, kteří to mají, tak jsou lidi, kteří přesně někdo řekne, hele, ty seš přesně ses narodil pro to podnikání, protože tam máš takovou dravost, jdeš tam do toho. Jsou lidi a je to tak potřeba. Nemůžeme mít všichni, jako kdyby řeknu, tu dravost a před to bychom se umlátili. Ale musí tady, což je krása té jednoty, že každý jsme jiný. Hmm. Proto jsou lidi, kteří, jako když to řeknu blbě, nejsou schopní nic sami zrealizovat, ale zase tyhle ty lidi s tou vděčností, že třeba pracujou pro někoho, kdo něco vybudoval, tak vlastně jsou zaměstnaný v té práci a užívají si to, kdo něco zrealizoval. Jo? A zase ten člověk, který vlastně jakoby to zrealizoval, potřebuje vlastně tyhle ty lidi, který by si užívali to, že pro něj můžou pracovat a aby se cítili, jako kdyby to bylo jejich, jo, a tím se navzájem vlastně jakoby podporujou. To je krása vlastně té jednoty, kterou my jako lidi právě neumíme, což vlastně jako kdyby řeknu, proto nás i ta negativní energie rozhazuje, protože my opravdu neumíme fungovat vlastně v té jednotě. Jo? A bereš tu negativní energii jako učitele, který nás neustále jako nám ukazuje, kde my máme jako nějaké slabosti nebo kde máme něco nedořešeného? Jo, ale jako špatnou formu učení. Protože ta negativní energie nás přesně podporuje do těch, aby my jsme právě žili formou těch lekcí a výzev. Mm-hmm. Proto ti podpoří vlastně myšlenku, že ty musíš vlastně furt pracovat. To znamená, v okamžiku, kdy jsi v 6 letech vlezla do školy, tak je s tebou konec. Protože od té doby vlastně furt dokazuješ, furt jedeš pod tím, že něco musím a seš vlastně, protože ten podtext té práce se někomu táhne i z minulých životů. A tam je fascinující, že u někoho i nacítím. Když se s vámi si nacítím, jestli prožil nějaký inkarnační život vlastně jako svobodný, tak vlastně neprožil. A tam je fascinující, že i ten člověk sám, i když řekne třeba, mám krásný bydlení, mám auto, mám rodinu, vlastně mám všechno, pod čem ostatní touží, tak sám ten člověk ti řekne, že ale necítí se svobodně. Že si myslel a šel po těch věcech, právě protože si myslel, že mu to dá svobodu. On může mít i trilion na účtě, ale je mu to předplatný, protože vlastně furt není v té svobodě. Protože zase, i třeba po této stránce, mu ta negativní energie vlastně jakoby vyrušila tu svobodu. To znamená, on logicky ví, nebo teoreticky ví, co je ta svoboda, co to symbolizuje, ale neumí to prožít. Proto on se furt za něčím honí, ale tam je fascinující, že i když má to auto, má to krásný bydlení, má nádherný třeba manželku, krásný děti, zdraví, tak on si to nedokáže užívat, protože se furt honí, furt hledá něco, co vnitřně potřebuje, on vlastně hledá tu svobodu, ale tu nikdy, dá se říct, vlastně v tomhle nastavení nenajde.
Jo? Protože zase mu to, přesně ta negativní energie, i když by mu dala všechno, nebo ona ho nechá, i když má dominantní stránku v tom podnikání, ona mu nechá vydělávat miliony všechno, ale vlastně protože ví, že ten člověk stejně, i když bude mít cokoliv, může si koupit cokoliv, tak stejně nebude šťastný, nebude svobodný. A to té negativní energie stačí, protože tam je cíl, aby přesně se necítil svobodně. No. Aby byli lidi závislí. No. A ta byla krásná symbolika přesně i té práce, jo? Že my pak fakt opravdu jedeme v takovém tom otroctví, v tom sebeničení, jo? Ale v podstatě člověk si pak řekne, ale i když vědomě vím, jakože nechci to dělat, tak řekne, ale když si to vědomě hlídám, jo, tak je to lepší, ale v okamžiku, kdy to spustím, tak to zase začnu dělat. Ale přitom z určitého energetického hlediska, i když vědomě si pomůže, že vlastně si to vědomě hlídá, dá si odpočinek, řekne si tak, teďka si dám klid, dám si pauzu, ale tím, jak vědomě to řídí, tak vlastně toho dozorce dělá sám sobě. To znamená, energeticky se vlastně nic nezměnilo a on pracuje vlastně jakoby na tom, aby se držel v uvolněnosti. To znamená, tam je fascinující to, že vlastně pokud se fakt nevymaníme my z toho programu, ano. Tak to vlastně není přirozené. A jak se teda jako vymaníme z toho programu? Z toho, že se pořád, že člověk musí být neustále zodpovědný, musí neustále pracovat, nemá z ničeho užívat. Jak teda ten člověk z toho má vystoupit? Správná otázka, protože na to jsem chtěl ne, i navázat. Rozdat, protože ono to pak vypadá, i pod nějaký video mi napsala paní, že vlastně já to vlastně prezentuju způsobem, že vlastně dokud člověk nepřijde ke mně, tak vlastně, když řeknu slušně, nedostane se nikam. Jo? Ono to tak jakoby vypadá, jo? Ale protože já opravdu jakoby pracuju na tom, chtěl jsem i třeba řeknu pak, když bych na to přišel, tak napsat třeba nějakou příručku nebo poslat tu informaci jako do éteru v tom, aby jsme se z toho dokázali vymanit všichni. Ale vlastně neznám to. Já opravdu nevím, i když jsem zkoušel s lidma, který byli opravdu vědomě vysoko, dát jim jenom tu informaci, tak opravdu to nedokázali smazat. Já si uvědomuji, že já dostal určitý privilegium v tom, protože já to třeba běžně jako nepopisuju, ale já pak při té terapii, vlastně když bych pracoval s tebou, tak já se dostanu opravdu jako kdyby v mobilu do toho nastavení. To znamená, ty jako uživatel klikneš na to nastavení, ale ukáže ti to, že tě to tam nepustí, protože to je spravovaný správcem sítě. Jo, je to zakodovaný, aby si náhodou do toho nevlítla, něco tam nesmazalo a zbytečně to, aby zbytečně lidi to nereklamovali nebo nezneužívali, jo? Takže je to jako zapečetěný. A já jsem dostal privilegium, když bych řekl ze svý jakoby pozice, kde mě přijde obrazem, dřív jsem to nechápal, co to je za obraz a v podstatě půl roku na to vznikly QR kódy. A normálně mi to skočilo úplně, já dostanu vlastně obrazem jako QR kód, jako klíč, kterým já ti otevřu vlastně to nastavení, jsem právě schopný vytáhnout tu zátěž, vyčistit jako kdyby tu místnost, vyčistit tu složku, zavřu to, ten QR kód klíč vytáhnu a zničím ho. A tohle vlastně probíhá vlastně při tom, při té terapii, kde vlastně já ti říkám třeba každou třetí, čtvrtou jako věc, která je jakoby, který jsou pro tebe nepodstatný, řeknu ti to vždycky, nebo tomu klientovi to říkám vždycky k obrazu vlastně toho jeho vědomí života v té běžnosti, aby, protože ty ostatní věci nějaký bych ani nevěděl, jak vysvětlit, jo, ale prostě jako proběhnou. Takže já při tom nastavení ti zhruba změním 600 záznamů, jo, za tu hodinu a vlastně to ti pomůže, že najednou cítíš se jinak a najednou se přepneš úplně do jiného módu. Ale najednou přirozeně, aniž bych těm lidem cokoliv pak třeba navíc říkal, nebo že musíte vyloženě udělat tohle nebo tamhle to, tak ty lidi najednou se vnitřně cítí jinak a najednou a hlavně tam kort třeba při té první se cítí svobodnější. Protože už tam začíná to, že už nic nemusí, ale mohou. Už to začíná vycházet z té radosti. A oni do té práce jdou stejně. Oni dělají stejnou práci, jako dělali předtím, ale už tam nejsou jako otroci, ale už se cítí svobodně. Což souvisí i se systémem, jo? V tom systému budeme vždycky, ale tam je důležitý v tom systému být svobodný. To znamená, ať byl jakýkoliv lockdown nebo cokoliv, tak ve mně rezonuje vlastně všichni, samozřejmě to rezonuje na psychiku, když i řeknu lidem třeba, i psychosomaticky nejvíc máme pak skrz tyhle ty lockdowny a tak rozhozený vlastně cévní systém, protože tam je fascinující, že jako lidi psychosomaticky máme cévní systém nastavený všichni úplně stejně. A to jako nátlakem, což je fascinující. Proto, když nám někdo něco zakáže, nebo ti určí, musíš tohle, proto jdeme do tlaku.
Jo? Nikomu ten tlak udělá to, že se naštve ještě víc, u někoho ten tlak udělá to, že se vypne. Jo, že je tak slabý vnitřně, nemá tam tu sílu, že vlastně na něj, a to je přesně takový, jak se říká ty lidi, mouchy sněste si mě, jo, že ten člověk na něj, na toho člověka zařve a ten člověk se sesype. Jo, proto vlastně reagujeme a je to zajímavé, že opravdu, když zkoumám takhle jakoby ty těla, tak opravdu v cévním systému jsem u nikoho nezažil nic jiného, než tu psychosomatickou reakci na ten nátlak. Proto když nás něco, společnost jakoby do něčeho nás zatlačí, proto jakoby padáme, nebo jsou tam takovýhle reakce. Ale tam je úžasný, že v okamžiku, kdy já v sobě mám vnitřně ukotvenou svobodu, můžu udělat cokoliv, ale ve mně vnitřně rezonuje, že se vlastně zasměju a řeknu, aha, ale mě tu svobodu nevemete. To znamená, i když by mě zavřeli do jedné místnosti, tak já jim ve finále, jo, automaticky, i by mi napadlo, spíš jim poděkuju, že řeknu, x let jsem tady chtěl zkusit tu, třeba tu terapii ve tmě, jo, být několik dní ve tmě a nikdy jsem si na to nenašel čas, tak já bych jim ve finále poděkoval, automaticky by mi to šlo v té prospěšnosti, dobře, tak pokud mám být zavřený v místnosti, tak si zatáhnu, dám deku přes okno, abych tam měl co největší tmu a využiju to v tom, že vlastně se naopak posílem, jo. Všechno mi automaticky skáče vlastně v té prospěšnosti, i když bych dřív byl steklej, měl bych tendenci porušovat to, jo, to bylo vždycky moje, jo, což jak jsem byl v armádě, to bylo vždycky, jo, to mi říkali, jak ty můžeš být v armádě, jo, vždycky celý jednotce velili doprava, já na schvál musel vždycky udělat doleva, jo, takže mě i velitel už z toho byl tak naštvaný, že mě třeba řekl, jdi do skladu, jo, vypadni tady odsaď, ani tady na to. Jo, a já jsem, jo, takže v podstatě jsem byl, potřeboval jsem být takovej jako rebelský, jít proti tomu, protože vlastně já jsem toužil vnitřně po té svobodě, proto jsem vlastně byl, jak on rád říkal, Foldo, ty jsi problémovej. Prostě ty jsi samý problém. Jo, ale v podstatě já vnitřně toužil po svobodě, ale nedokázal jsem to takhle jako vnímat, že to je vlastně klíčový pro mě ta svoboda. Což je paradox, že jsem vlastně byl v té armádě, že jo. Jo, ale když jsem se z té armády vymanil, šel jsem jinam, tak jsem si říkal, jo, to mi přesně udělá dobře, cítil jsem to, ale vlastně i v tom civilním sektoru furt tam nebyla ta svoboda. Vlastně ať jsem jí hledal, nebo zkoušel pak aplikovat všude, tak vždycky vlastně jsem jí neměl. Jo? Ale přitom já v tu svobodu totiž hledal, vždycky i v tom třeba jsem si říkal, i pak když jsem se rozvedl, tak jsem si říkal, aha, asi na ty vztahy taky nejsem, asi potřebuji nejít do toho manželství a takhle. Ale to je všechno naučené, jako aby my jsme to hledali jako okolo sebe, ale ono to má vycházet z nás. To znamená, přesně teď, když mám ukotvenou tu svobodu, tak jsem v druhém manželství, ale kde tu svobodu cítím, kde ji prožívám a kde jsem šťastný. Jo? Takže to je, to se nedá popsat, ale říkám, tam to musí vycházet z nás. Ale je pravda, že opravdu já nejsem v této fázi schopnej někomu říct návod, jak se z toho inkarnačního záznamu vymanit sám. Nejsem. Jo? Ale zase, neprezentuju určitě tady ty názory nebo tyhle ty věci k tomu, aby všichni šli ke mně. To teoreticky není ani možný. Jo? Ale takže i ta paní tam právě prezentovala, že v podstatě jako kdyby dalo by se říct, jo, mohl bych to zneužít formou, jako kdyby řeknu, jenom vyvolení se dostanou ke mně na terapii. Ale to je taky blbost. Ale já to spíš dávám jako formou inspirace, protože tahle ta doba je přesně o inspiraci. Jo? To znamená mými slovy, aby se inspirovali třeba i jiní terapeuti, jiní lidi celkově a šli do toho tou myšlenkou, jak se vymanit jakoby z tohohle nastavení. A třeba jim přijde jiný, třeba daleko lehčí způsob, jako nalusknutí, jak z toho vyskočit, jak pomoct ostatním. Jo, protože já jsem podporovaný jakoby skrze jakoby podstatu sám sebe. To znamená, já potřebuji v té práci si užívat to uznání a hodnotu své práce. To znamená, já si užívám to, že se ve vás hrabu, že vás vlastně přenastavím. Vy jste jako šťastnější, spokojnější, užíváte tam, co já mám jakoby dominantní stránku i v té práci, což je čištění, naděje a ta jednota. To znamená, já ti něco čistím, dávám ti naději žít jinak a sjednocuji tě sama se sebou, se svým životem. A to mě naplňuje. Jo? Proto můžu dělat i třeba, baví mě třeba rekonstrukce místností, baví mě kosmetika, čistím ti pleť, dávám ti naději vidět se jako žena krásnějš a sjednocuju tě se svým tělem. Jo? My vlastně nikdy to není o té dané činnosti, ale vždycky je to o tom uplatnění těch vibrací, kterými máme jako dominantní. Jo? Proto když ty máš dominantní tu pozici vlastně jakoby matky,
Proto tam jakoby člověk, který má třeba to nenaplnění, jakoby třeba z toho dětství, proto tomu člověku může už jenom to, že jsi, jo, nemusíš tomu člověku, nemusíš ho obejmout nic, ale už tomu člověku ve své přítomnosti můžeš přirozeně dát pocit vlastně uvolnění, že najednou nemusí jako nic dokazovat. Co rodičům třeba musel dokazovat, najednou se třeba cítí hodnotnější, najednou je spokojnější i sám se sebou. Jo, a to je krása cítí, toho. Je milován, viď? Přesně tak. A to je nádhera toho, kdyby už jenom při představě, kdyby jsme takhle byli otevření všichni, nebo ono teoreticky asi by to nešlo jako všichni, jo, ale ta myšlenka, kdyby jsme byli všichni, jaký kouzlo by to mělo? Jo, že každý by jsme prostě i využíval tu podporu toho jiného člověka, jo, protože zase v rámci té jednoty já tomu člověku pomůžu se propojit sám se sebou, jo, ale třeba řeknu já se sám neustříhám, jo, já si neudělám tam, já si neobložím jakoby tu koupu, nebo obložím, že jo, ale jako i když vnímám tu dokonalost v sobě, tak tam přesně, dokonalý by to bylo, protože i kdybych to obložil blbě, jakože by tam ty spáry, že ukončil bych, že by tam ta spára byla na konci takováhle, tak by to bylo dokonalý. Jo, protože by to vycházelo, protože kdybych si to rozebral, jo, tak bych si tam třeba zjistil, že mě baví jakoby dolaďovat nějaký věci, ale ne to lepit. To znamená, mě by bavilo doladit, že tady má být takováhle barva, tamhle taková. Ale tím, že to není pro mě jakoby dominantní, jako kdyby řeknu obkládat to, tak je dokonalé. Dokonale se to odrazilo na tom, že na konci koupelny moje spáda má 3 cm místo 4 mm, že jo. Jo, furt to jde vlastně v té vibraci dokonalosti. Jo, ale my jak tebe by to vlastně nevadilo, že to jako z hlediska nějakých pozemských norem vypadá velmi nedokonale. Tak, ono v podstatě... Že ta spára o 4 mm jde až do 3 cm. Tak, přesně tak. Já, když bych to u někoho viděl, tak já řeknu, no to je naprosto dokonalý, to si dělal ty, ne? A ten kamarád řekne, jo, to jsem dělal já, jak jsi to poznal? A já říkám, no, protože, protože kdybych to vzal z terapeutického hlediska, tak vím, nebo nacítím si, že ten člověk neumí dotahovat věci. To znamená, on s radostí začal lepit ty kachličky, jo, jenže pak najednou zjistil, kolik to zabírá času, pak se viděl jinde, že jo, a už to jelo. Jo, a on řekne, tak mě to jako stačí, no, že to. Já říkám, jo, a jako, ale dřív bych to nedokázal takhle vidět, protože ta negativní energie mě zneužívala právě k té dokonalosti, proto jsem potřeboval všude hledat a tlačit tu dokonalost, jo, ale k obrazu jakoby mému. Jo, to znamená, že přesně bych řekl, no, tak tohle bych jako, měl bych tendenci ho kritizovat. Ale tam je nádhera to, že jak jsem pochopil tu symboliku vlastně té dokonalosti, to znamená, mě to pomohlo i třeba v té terapeutické činnosti, protože v okamžiku, kdy ty přijdeš s nějakým problémem, tak já bych, nebo kdokoliv by řekl nějaký problém, tak já už bych toho člověka tlačil do toho, tohle musí změnit a takhle. Ale tu potřebu nemám. Dneska už vlastně nemám potřebu vlastně to měnit. Jo, to znamená, z mýho pohledu je to nějakým způsobem dokonalý, ale třeba k té dualitě. Ale ten člověk, pokud řekne, hele, mám s tím problém, dalo by se s tím něco dělat, tak já mu řeknu, ano, dá. A přesně tam začíná ta pozice toho, že já mu jsem připravený pomoct té dokonalosti, té duality, té zátěže, protože je tam vždycky dokonalý to, proč vlastně to tak prožíval. Navést do té dokonalosti k obrazu vědomé mysli, že chce ten život prožívat radostnější. A je to právě skrz to, že tam zase dáme jenom to pozitivní palivo. Protože v té dualitě i toho negativního paliva se nám to nikdy nepovede. Nikdy v podstatě. To souhlasím s tebou. V podstatě ty jsi jakoby tu pozemskou nedokonalost přijal jako dokonalost. To, že třeba něco neuděláš přesně a perfektně, a tím to líp vlastně tak to ale změním. Přijímáš takový, jaký to je. Jo. A dokáže se radovat, i když je to nedokonalý, protože pro tebe už to byl obrovský výkon a to stačí. Nemusíš ještě jako to být. Prostě máš to na té pozitivní vlně, ne na té destruktivní vlně. Tak. A přesně i tady díky tomu, tam je síla vlastně té transformace, té proměny, když my to přijmeme v té dokonalosti. Protože klasika, lidi jsou třeba silnější, obezní, chtějí zhubnout, ale nejde jim to. Jo? A pak ještě dělají to, že si udělají nástěnku přání, že jo? Tam si vylepí nějaký jakoby třeba nohy, že jo, zadek a tohle. Což jsem zažil i u jedné klientky, kde jsem to nacítil a říkal, a jen tak mi to obrazem proběhlo a zasmál jsem si, řekl jsem to jako z vtipu, říkám, nemáte náhodou doma nástěnku přání? A ona, mám?
to vidíte. Já říkám, no ale vidím, že tam máte něco blbě. Já jsem, a jen tak jsem nastřel, říkám, nemáte tam nějaký nohy jako černošky nebo něco takového. A ona mám, protože našla jsem v katalogu modelku, černoška tam měla tak svalnatý, to, jak klisna, prostě nádherný nohy, to se mi úplně líbilo. No tak jsem si je tam dala. A já jsem říkal, dobře, a jako když to vemu po té stránce toho vesmíru, říkám, myslíte si, že tím, že vy jste bílá, je v možnosti vesmíru vám změnit nohy jakoby na černý? A ona, je to mi nedošlo, to asi ne. Já říkám, už jenom ten detail vlastně, jako říkám, jak se můžete chtít, jo, jakoby po té stránce, protože byla nastavená jakoby přesně na tu práci, že musí dřít na to, aby vlastně měla takový nohy. Tam je fascinující, že kdyby byla přirozeně nastavená v inspiraci, tak jí ten obrázek nevadí. Protože ona by si inspirativně vzala jakoby ten vzhled nohou, ale ne jako kdyby řeknu tu barvu té pleti. Jo, ale ta negace to podporovala do toho, že ona měla krásně, i když krásně udělanou nástěnku přání, tak jí ale ta nástěnka přání vlastně nic do života nepodporovala. A sama řekla, že cokoliv tam má, tak vlastně nic se jí neděje v tom životě. Jo, protože to bylo závislý vlastně na tom detailu. Protože ona potřebovala, jako ona tíhla k té dokonalosti a když tam měla vystřičený i já nevím, tamhle vilu z Floridy, no tak ale dokud se neodstěhuje do Floridy, no tak nemůže se jí to vlastně proměnit. Jo? Že ona nás vlastně, ta negativní energie, tím, že jak ta má dominantní tu dokonalost, to znamená, ona nedokáže jí tu dokonalost jako zatížit tím, že mě to je úplně jedno, jo, jak, ať by to byl jaký barák. Ale ona jí tu dokonalost zneužije do opačného extrému. To znamená, vylep si tam barák z Floridy, dobře, já ti to podpořím. A ta žena třeba dělala meditace, různé věci a ona energeticky cítila tu sílu toho baráku, ale nedošlo jí, že v té Floridě. To znamená, rozumím, proto se jí to nezhmotnilo tady v Čechách. Nedosažitelný cíl. Přesně tak, ale přitom energeticky cítí tu sílu a pak se mi přesně zeptá. Řekněte mi, když to cítím tak silně, jako kdyby to se nedá popsat, jaká je to síla. Ale nic se furt neděje. Já říkám, no jasně, protože vy to tou energií stavíte na Floridě, že jo? Jo? A ona řekla, no ale to mi nikdy nedošlo, že jo? Jo, takže tam jsou tak jemný niance, v čem nás to dokáže rozhodit. Takže v okamžiku, kdy jsme tam nastavili třeba tu přirozenost té inspirace, tak v ten okamžik najednou cítila, že tam vlastně nemá takovou sílu jako v baráku na Floridě, ale najednou jako kdyby cítila, že to přirozeně stoupá samo a najednou cítila, jak jí to i energeticky tlačí třeba do nohou. Říká, já najednou cítím jakoby tu energii těžší. A zeptá se mi, je to správně, protože vlastně tím, jak byla zatížená, to nikdy takhle necítila. A říkám, je, a naopak teďka konečně cítit i skrz to fyzické tělo, že vám ta energie jde do hmoty. To znamená, najednou jí to začalo jakoby podporovat k tomu, aby si opravdu realizovala jakoby ten barák v tomto životě tady v naší jako zemi. A to je ono. Jo, takže tam je i krása. My opravdu musíme se vypnout jako z té práce a jít hlavně do té inspirace. I když vemu po stránce, ať bych se nazval terapeutem, koučem, čímkoliv, tak je zajímavý, že i u nás se musí vypnout pozice průvodce, rádce, jo, a těchto těch věcí. My pro ty lidi musíme být inspirací. My je musíme přestat vlastně jako tahat. Proto vlastně i vnímám i ve svém okolí terapeuti, že najednou padají a najednou vlastně už to nedávají tu práci s lidma. Jo, a najednou přemýšlí o tom, jestli vlastně to bylo vůbec smyslem jejich života. Přitom bylo. Přitom oni to opravdu třeba v přirozenosti mají, že mají pro lidi, ale přesně být inspirací pro lidi, ale ne, že mají tahat za ručičku. Jo, protože my pak jsme zvyklí přirozeně dávat podmínky, jo, jak životu, sami sobě, právě těm terapeutům, jo, že jako kdyby, když k vám chodím, tak musím to žít jinak, jo, a takovýhle. Jo, otevírá se hrozně teď moc věcí a kolikrát je to právě jakoby o tom, že pomalu tam máme resty, že to nestíháme vlastně si zvědomovat a zpracovávat. Jo. Takže tady z toho říkám krásně, a hlavně ono to tam fakt je hezky jakoby vidět. Jo? Nechci tady skákat teď z téma na téma, ale teďka to je přesně i s tou sexuální energií. Jo? My se musíme, proto vnímám, že třeba loni tam bylo velký téma, jakoby řeknu celkově vztahů. Jo? Teďka zase, jako kdyby řeknu, to jde do té energie sexu, protože jako kdyby řeknu, máme mít v úzovkách zpracovaný vztahy a právě, aby jsme obohatili i ty vztahy, ale i sami sebe, tak je tam ta nadstavba vlastně jakoby té ženy nebo muže, což je vlastně nadstavba té sexuální energie. Jo, kde je to, když bych to přirovnal jak k fotbalu.
je určitý počet hráčů na hřišti a nějaký na střídačce. To znamená, pokud mám otevřenou a usazenou tu sexuální energii, tak mi může udělat to, že vlastně já jsem třeba v práci a mám tam takovej náboj švihžený, jsem takovej znuděnej, stlumenej, jo, ale prostě užívám si to, protože vlastně na tom hřišti je základ té sexuální energie, ale vyloženě dominance toho sexu jako takovýho je, sedí na střídačce, jo, ale pak přijdu domů, jsem třeba doma, děti spí, cokoliv, a najednou ze střídačky jde na hlavní scénu sex. Jo, to znamená, ten náboj se promění vlastně v touhu po sexu. A my jsme hodně zneužívaný jako lidstvo v tom, že kdo má ten vnitřní náboj, ten oheň, tak vlastně a neumíme využít tu sexuální energii v tomhletom podtextu i té seberealizace, tak my se vlastně bičujeme a my se nutíme, jako musím to jít udělat. Ne, jdi to udělat, musíš. Jo? A my se vlastně bičujeme a taháme to z fyzického těla. Ale v okamžiku, kdy to vemeš z té přirozenosti té sexuální energie, tak ti to dá úplně jiný náboj a má to úplně jinou reakci vlastně v tom životě. Jo, je to úplně něco jiného, ale říkám, vždycky se nás to snaží tak rozhodit, aby my jsme tu energii tahli ze svého těla, aby jsme zneužívali sebe, jo, aby jsme to měli prostě těžší. Jo, celkově my pak jsme zvyklí v tom životě žít tou těžkostí. Nedokážeme si užívat vlastně jakoby tu lehkost. Jo? Takže zase říkám, a tohle se vlastně v té pozitivní, v tom pozitivním palivu života nestává. Tam najednou přesně i mě, jako, ale je to zase u mě dominance skrz třeba, když bych řekl toho terapeuta, mně to chodí přesně tím obrazem, jak to má být, co tam vlastně je, jak to má probíhat. A tam je úžasný, že vlastně i člověk by řekl, ta sexuální energie, jo, by automaticky řekl, no tak ta je k sexu. Ale není. Vlastně všechny tyhle ty vibrace, dá se říct, že jakákoliv vibrace, i třeba u nadstavbe, kdy vlastně s tím člověkem třeba pracuji dál, tak je tam nádhera toho, že v každé vibraci se dostáváme vlastně do nekonečnosti i neomezenosti potenciálu dané vibrace. Ať je to radost, ať je to štěstí. Jo, že třeba i to štěstí, který je dominantní pro mě, tak jsem si vlastně uvědomil, mně vždycky něco přijde a třeba i skrz to rybaření. Chtěl jsem si a přál jsem si vždycky ideálně rybařit každý den. Tak jsem si to vlastně tak nastavil, nebo ten život mi tak pomohl, že vlastně, jako řeknu, stával jsem vždycky ve 4 ráno, šel jsem si zachytat, v okolo 9 se vrátím třeba domů, užil jsem si to krásně, pak přes den, ať dělám práci, nebo i jsem s rodinou, a večer vlastně jdeme spát. A najednou jsem byl vlastně šťastný, že si užívám vlastně všechno, co chci, dá se říct, každý den v životě. Jo? A najednou, jenže to nekončí. Mě to najednou, já jsem si všiml, že z té pozice z toho štěstí se mi to najednou přesune jakoby dál, jako kdyby to jelo po pásu, že z toho štěstí mi to se posune sem. A najednou jsem si říkal, jak to, že to už se mnou tak nerezonuje v tom štěstí. A najednou jsem si zvědomil, že se mi to posune do pozice vlastně spokojenosti, že jsem za to vlastně rád, ale začne mi tam něco chybět. A já zase potřebuju to štěstí. A mě vlastně zase tímhle způsobem ukáže ta pozitivní energie, na tomhle ty nekonči. Ty to potřebuješ posunout dál, ty to potřebuješ dát do něčeho nevšedního. Jo? Zase jít do toho stavu toho štěstí. Takže já jsem třeba každý ráno chodil a chytal jsem třeba ze břehu, protože jsem si říkal, když jdu jenom na chvíli, tak si nebudu sebou tahat člun a tadle. Jo, že by to bylo těžší. Ale pak jsem si říkal, ale když jsem pak na té vodě nebo u té vody, tak jsem si říkal, to je, kdybych si vzal ten člun, tak bych si to užil. Jo? Takže já jsem vlastně začal praktikovat i to, že jsem si dovolil, i kdyby na tu chvíli, vzít ten člun sebou. A zase najednou jsem cítil to štěstí, po chvíli se mi to posunulo vlastně, jako kdyby řeknu zase do té spokojenosti i s tím člunem. Jo, někdo by zase řekl, no to je přesně, jako kdyby řeknu to ego, že nevíš, co chceš, seš furt, chceš toho, furt chceš něco víc. Ale to nevychází z ega, ale vnitřně, jako kdyby mě to vždycky naplní. A tam je fascinující, že když jsem si dovolil třeba ten první den jít i s tím člunem, i na tu chvíli, tak najednou mě i po té duchovní stránce se najednou něco otevře a něco mi přijde, co předtím nešlo jakou dobu. Jo, to znamená přesně takový potvrzení, jdeš správně, takhle tě chci vidět šťastnýho. Jako kdyby to ta matka i ten otec, jako kdyby přesně a vždycky mě tím jako obdaří a daj mi nějakou vizi nebo cokoliv, aby mi dali, jako kdyby to potvrzení, jdeš správně. Jo? A najednou já jsem si zase uvědomil, že vlastně, jak to upgradeovat, že jak být ještě třeba na těch rybách víc. A najednou jsem si uvědomil, že stejně večer vlastně, jakoby, jak usnu,
tak nespím vyloženě zaklíněnej v manželce. Jo, takže vlastně já se vyspím, ale jakmile projdu do takového vědomého spánku, že třeba spím 4 hodiny denně, 5 hodin mi stačí, tak vlastně se zbudím a hned stejně jdu na ryby. Tak jsem si uvědomil, že vlastně když by manželka s dětma šla spát, tak já vlastně můžu na ty ryby. Proč vlastně na ty ryby chodím až ve 4 ráno? Proč na ně nejdu vlastně už přes noc? Protože a ve finále mi docvaklo, že i ryby, které nejradši chytám, tak se chytají nejvíc přes noc. Že ty proto si to nejvíc užiju to ráno. Takže najednou se mi otevřelo a zase posunulo vlastně jakoby to, že teď já můžu být i na těch rybách díl, teď můžu chodit i přes noc. A zase, jako když bych řeknu, rodiny se to nedotkne, protože ta v klidu spí, já ji i nemusím jakoby budit, i když za ty roky jsem zvyklý odejít, jako kdybych je vykrad, že mě vůbec jakoby nikdo neslyší, nezbudím pomalu ani psy. Jo? Takže to je přesně jako kdyby to, že najednou, ale tohle bych dřív nevymyslel. Člověk řekne, a to tě nenapadlo dřív. Nenapadlo, protože jsem byl něčím v té dokonalosti té zátěže omezený, že jsem neuměl být šťastný. Proto jsem si to tak neuměl užívat. Proto jsem to měl i třeba v jednom vztahu tak, že když jsem chtěl jít na ryby, tak já pomalu, když bych řekl v 25 letech, jsem šel poprosit tu přítelkyni, jestli můžu jít na ryby. Dneska bych to šel jenom oznámit, jo, jako... I z toho, jak já jsem byl rozhozený, že jsem nebyl v té pozici muže, že jsem si vlastně neuměl jakoby říct a prosadit, co chci, ale byl jsem spíš v tom partnerství jako třeba chlapec nebo jako syn, že jsem se šel vlastně jako matky zeptat, jestli vlastně můžu jít na ryby. Jo? A dovolil jsem si to jenom v sobotu dopoledne. Že jo? Jo? Takže i když jsem byl na těch rybách, tak jsem byl vlastně nespokojený, protože jsem tam byl pod tím, že mi řekla třeba dobře, ale v 11 buď doma. Jo, takže já jsem tam pomalu kousal strom naštváním, jak vlastně si neumím říct, nebo že musím jít v 11 domů. Jako dospělý člověk, jo. V tu dobu jsme třeba ještě neměli ani dítě a já jsem se vlastně prosil, jestli můžu vlastně, jako kdyby řeknu, jít na ryby. Jo, ta symbolika. A tohle bych vůbec nikdy, to bych si ani nedovolil jít pomalu přes noc. Jo. Jak jsem v tom byl zahákovaný. Ale najednou vlastně přesně jak víme, proto jako kdyby chci vyzdvihnout, že ta doba opravdu dneska je doba vědomá. V okamžiku, kdy vědomně vím, co jsou mý silné stránky, jak to potřebuji prožívat, tím se mi, dá se říct, nemůže stát, že půjdu jako kdyby do disharmonického vztahu. Protože vím a od začátku v tom partnerství to je postavený tak a tak, že třeba tý partnerce řeknu, hele, jsem takovej, jsem prostě cvok do rybaření, takže nemůžeš po mně chtít, jako abych třeba, nebo řeknu, na začátku to tak vypadat nemusí, protože než se třeba člověk vyskáče, že jo, tak 3 měsíce, jo, tak můžu být každou noc doma, můžu být v té partnerce zaklíněný tím, že si vlastně jí chci užívat, protože mi chyběla, jako kdybych jí poznal, užívám si to, ale pak, jo, to jako když si koupím prut, který mi prostě sedí, tak třeba první týden chodím furt jenom s tím prutem. Ale prostě další týden už se vracím zase k jiným prutům. Jo, to znamená najíždět na do své přirozenosti. No, jo, ale vlastně vím, co vlastně v tom vztahu si musím udržet. Jo, a ne, že pak ta partnerka, a takhle, když to dám do toho vědomého stavu, že hele, jsem takovej a takovej, takovej, a je to na tobě, to není podmínka, že ty se musíš přizpůsobit. Ale já ti říkám, jaký jsem, co bych jako ve vztahu potřeboval, a pokud seš vědomně jakoby schopná mi toto v přirozenosti dát, tak v ten okamžik my můžeme být ve vztahu a ten vztah si spolu užívat. Jo? A zase jako z druhé strany, jo? Když ta žena ví, co potřebuje a dokážou si to ty partneři dát, v ten okamžik se krásně vyzdvihuje vlastně ta pozice rodiny. Jo? Nebo vztahu. A tam je nádhera toho, když z této propojenosti a z té symbiozy se rodí děti. Protože přichází automaticky jako vědomí ty děti, jo, a jsou úplně v nastavení jiným. A to je nádhera toho života, jo, že člověk se nemusí přizpůsobovat, obětovat, jo, všechny tyhle ty věci, které jsme dřív naciťovali, že jsou potřeba, protože se to tak třeba, když se podívám na nějaký třeba celkově terapeuty nebo videa třeba starý, já nevím, 10 let, 7 let, tak tohle se opravdu prezentovalo. Já neříkám, že to předtím, protože ta dualita nás mohla k tomu ovlivňovat, že jsme to tak cítili, že nám to dávalo i po logické stránce určitou pravdu, proto jsme v tom tak jeli. Jo, ale my opravdu, aby jsme žili jinak, musíme se z toho vymanit. Přesně. Martine, bylo to nesmírně vyčerpávající a nabíjející, hlavně nabíjející. Moc ti děkujeme. Máš nějaký poslední vzkaz diváků? Já děkuju za pozvání a měl bych určitě tím, co je vlastně tématem, snažme se z jakékoliv roviny
vnímat a přijímat v té dokonalosti. Ať prožíváme cokoliv, tak si říct ten daný okamžik, je to z nějakého, i když vědomě nevím, z jakého principu dokonalé, tak je to dokonalé. A pak jako kdyby tím podtextem snažit si tam třeba i tou myšlenkou, že jsem v jednotě, to znamená, že i když vědomě já nevím, co se vlastně děje, tak tím, když jsem v jednotě, to vlastně ví vesmír, ten ví všechno. To znamená, že když jsem v jednotě, tak to nevědomě vím i já. A pokud se nechám vést tím životem, což znamená, i když jenom budu sedět, jak se říká lidově, čumět do blba, tak v podstatě i tak jsem v té jednotě a tím můžu i tou nevědomostí vědomou dojít do fáze toho, jako kdybych vědomě věděl. Jediný rozdíl tam je vlastně čas, což pro ten vesmír ten čas neexistuje, pro nás z určitýho pohledu bohužel, jo, ale i tímto způsobem si aspoň můžeme nějakým způsobem pomoct a vymanit se. Hlavně i podtext toho, nevzdávejme se v tématech, kde máme problémy. Opravdu jdeme vědomě za to, že z nějakého principu nás to tíží a my musíme jít přesně za to. Protože tam jsme my, tam je podstata našeho života. Děkujeme. Taky děkuju.